tři naši kolegové, tři zastupitelé ještě čekají na finální výsledek a protože by bylo nefér začít bez nich, tak ještě prosím o zhruba pětiminutovou technickou pauzu na to, aby jsme měli k dispozici jejich informace a výsledek toho testu. Děkuju. Pro všechny přítomné, všichni měli možnost se otestovat zdarma. Městská část Praha 11 po vzájemné dohodě z grémia zajistila vlastně možnost toho antigenního testování přímo zde, vytvořila i časový harmonogram a kdo tedy měl zájem a chtěl a řekněme, že se chová odpovědně, tak se nechal testovat. Takže já děkuji všem, kteří ten test podstoupili. Pravděpodobně jsme jedinou městskou částí v Praze, která toto zajistila a dnes tato informace i bude veřejně. To znamená, městská část Praha 11 se snažila zajistit co nejvyšší ochranu zdraví, jak nás přítomných obyvatel, případně další, kteří přijdou, poskytla ochranné prostředky. Každý máte možnost vyfasovat, pokud jste nedostali dva respirátory. Kontaktní osoba je paní Volková, takže tohle to všechno jsme dali dohromady. Kdo měl ještě prosbu z kolegů a z kolegyň zastupitelů na nábytek, na nějakou změnu židlí a podobně, snažili jsme se vyhovět, tak doufám, že je všechno u vás, kolegové, v pořádku. Někdo požadoval více židlí na odložení materiálu nebo odložení osobních věcí. Byl požadován i vyšší počet věšáků na odložení kabátu, to je tamhle po mé levici vzadu, takže organizačně jsme se snažili zajistit maximum možného a na sebe konstatuji, že tento sál a tento prostor je v této chvíli nejvhodnější na celém jižním městě, jelikož hotely jsou uzavřené, ubytovací zařízení taky, bavím se například o tom hotelu, tak toto je největší sál s největší kapacitou, s možností větrání čerstvého vzduchu přímo vlastně do sálu v nějakých přestávkách a skutečně více v této chvíli není možné na jižním městě vyšší ochranu poskytnout. Tak jenom na úvod, já teď dostávám aktuální informace, mnohokrát děkuji. Takže celkem se testovalo 25 zastupitelů, všichni, kteří se testovali, já za to děkuji, tak jsou negativní. Někteří, myslím, že to byly dvě osoby, tak zajistili test ještě včera, to znamená, že přišli s testem, který je také negativní, takže pokud mám správnou informaci, tak by to mělo být 27 osob. Já za to moc děkuju a myslím si, že úředníci samozřejmě také. Já jsem je sice nemenoval, ale na začátku jsem říkal, že všichni přítomní, takže včetně administrativně technického personálu, ty se testovali ještě mezi 7:30 a 8:30. Takže všichni, kdo jsme zde a testovali se, jsou negativní. Tak, dámy a pánové, to bylo, řekněme, organizačně na úvod. Tímto si tedy dovolím zahájit dnešní zasedání zastupitelstva městské části Praha 11. Jedná se o 18. zasedání konané dne 28. ledna 2021. Dámy a pánové, dovoluji si zahájit dnešní zasedání. Srdečně na našem jednání vítám všechny přítomné členy zastupitelstva městské části Praha 11 i další přítomné hosty. Ještě poprosím všechny, aby si zkontrolovali, že jsou zaregistrováni a že jsou tedy v prezenční listině na monitoru zelení v této chvíli. V úvodu bych vás chtěl upozornit, že zasedání zastupitelstva je přenášeno online na webu městské části Praha 11 a přenos bude archivován. Dnešní zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11 bylo řádně a včas svoláno a bude probíhat takzvaně hybridně. Hybridně znamená, že jsme přítomni zde a kdo z důvodu karantény nebo izolace nemůže být s námi, tak má možnost se připojit online. V minulém zastupitelstvu jsme upravili jednací řád a tato možnost tu je legitimní a má o ní každý zastupitel právo vlastně o ní požádat. Jediná podmínka tedy je, že vlastně dá tu informaci včas, případně informuje organizační. Systém Teams je připraven vždy zhruba půl hodiny před zasedáním. Při zahájení je v sále přítomna poloviční většina všech zastupitelů a jedna členka zastupitelstva, konkrétně magistra Zuzana Ujheliová, radní pro školství, je v této chvíli v karanténě a bude s námi online. Bude připojena formou videokonference z důvodu nařízené karantény.
Je nás tedy dostatečný počet a je možno jednat a usnášet se. Zápis z minulého, tedy ze 17. zasedání zastupitelstva městské části Praha 11, konaného dne 3. prosince 2020, přečetli a podepsali určení ověřovatelé bez připomínek. V materiálech vystavených na webu městské části máte program navržený radou ze dne 18. ledna 2021 a na svých stolech máte doupravený materiál číslo plus 13, to znamená je tam změna v tom bodě 13 a ten materiál se jmenuje Uzavření dohody o spolupráci pro obytný soubor výstavní římská 3, takže prosím, vemte tuto změnu materiálu na vědomí. Návrh programu máte před sebou, neboli byl součástí pozvánky a v této chvíli